Takže čaute, mě tady další video a v tomto videu vám ukážu další prank. A ten prank bude o tom, že mám takový One Direction tikety na koncert a dáme moji sekře a ona si mi bude myslet, že jsou doopravdický, ale nejsou, protože jsou jenom okopírovaný a já jsem si to prostě jenom ostříhal a udělal jsem si to, aby to vypadalo doopravdy. Takže tady to je. Teď ti dám ten dárek, ne? Počkej, stůj tady. Stůj! Zavřu dveře. Vůbec sem. Ani ještě šatný těla změna. To bude. No, ale to je troška 2014. Bečku. To nejsou doopravdičky. Bečku! No, takže tady to je. A tohle je všechno. Doufám, že se vám tohleto video líbilo, jestli jo, dejte like, jestli ne, dejte dislike, dejte koment a odebírejte. Yes. Takže čau.